Praha 13 jako mladá městská část se potýkala s problémem, jakým způsobem pomoci mladým maminkám co nejrychleji se zapojit zpátky do pracovního procesu. A hledali jsme řešení pro děti ve věku mezi druhým a třetím rokem. A to byla hlavní inspirace pro vybudování této mateřské školy. V této budově původně byla sportovní hala, která byla využívána, ale postupem doby byla opotřebována, začínala chátrat a městská část hledala řešení, jak tuto budovu smysluplně využít a toto se nabízelo jako dobrý model. Samotná městská část by ze svých prostředků nebyla schopná realizovat tuto stavbu a proto se sháněly prostředky z nejrůznějších zdrojů tak, aby se zajistilo financování. Bez evropských fondů bychom na tom nebyli dobře a bylo potřeba využívat opravdu všechny možné zdroje. Čerpání peněz z evropských fondů je pro nás významná záležitost a můžu říct, že máme takové specifikum prakticky všech 33 škol, jak základních, tak mateřských, je zapojeno do tohoto čerpání a snaží se maximálně využít pro vlastní rozvoj. My jsme v letech 2014 až 2021 měli vlastní operační program evropských fondů Praha Pol Růstu, ze kterého šlo financovat jak neinvestiční, tak investiční projekty. A právě výstavba předškolních kapacit pro ty nejmenší děti byla vlastně jednou z nejvíce oblíbených investičních akcí pro spoustu městských částí Prahy, protože to šlo sanovat vlastně ty potřeby městských částí právě pro ty maminky nebo obecně rodiče, kteří se chtějí brzy vrátit do práce, to znamená kapacity pro ty nejmenší děti mezi 2 a 3 lety věku. Tahle školka je specifická tím, že těch zdrojů financování tam bylo skutečně více. Zapojil se postupně kromě městské části a hlavního města právě evropské fondy a národní financování z ministerstva školství. Byly vybudovány kapacity tedy jak pro ty nejmenší děti, tak i pro ty starší. Zároveň zde na hřišti můžeme vidět, že bylo vybudováno jak víceúčelové malé sportovní hřiště, tak i například bylinková zahrada. Takže to je vlastně takový areál, kde se děti mohou naučit nejenom se zdravě pohybovat na čerstvém vzduchu, ale třeba právě i pracovat na zahradě.